Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Knižního klubu. Tentokrát jsme si pro vás připravili trošičku něco jiného. Sluníčkový tek. Což je vlastně skupina otázek, které se teď šíří především knižním YouTubem a my jsme do tohoto tagu byli také nominovaní, za což moc děkujeme. Otázka první. Knihy s pozitivním významem. Pro mě to je trošku klišé, kniha s pozitivním významem, protože je to kniha, která mě navrací do dětství a která mi ukazuje, že fantazie a právě ta dětská mysl je velmi důležitá. A to pro mě má ten pozitivní význam. Pro mě je teď už v dospělosti, v dětství a v pubertě bych vám to rozhodně neřekla, ale pro mě je pozitivní a Malý princ, my ho máme takhle v krásném novém vydání. A poté to jsou knihy, které v sobě mají druhou světovou válku nebo nějakou válku, protože my si můžeme tak jako pozitivně doufám oddechnout s tím, že to je minulost, že už se nic takového nebude opakovat. Můžeme vlastně tak jako pozitivně poděkovat za to, že žijeme v tomto století a že se máme dobře. Otázka druhá. Postava, která je za každých okolností optimistická. Někdy až moc. Tak to za nás je rozhodně Dogman. Dogman je psí cajt, což je policajt sešitej se psem dohromady a tohle je dětský komiks, který je jako hodně humorný, hodně zábavný a právě Dogman vždycky jako nestrácí hlavu a vždycky je jako strašně optimistický a vždycky všechno vyřeší. Otázka třetí. Knihy, u kterých se vždy cítíte dobře. Tohle je taky otázka, na kterou bych já chtěla znát i vaši odpověď, takže pokud mi ji chcete dát, tak ji napište dolů do komentářů. My se cítíme dobře, možná paradoxně, u thrillerů. Například tady mám knihy Lion Moriarty. To jsou takové ty jako zajímavé, dobře jazykově zvládnuté knihy, které vás prostě baví a cítíte se u nich jako, že hltáte to a cítíte se u nich jako dobrý čtenář, prožíváte to, zapoje to fantazii, má to dobré dialogy. A zároveň se ale cítíte dobře, protože se vám to neděje. Protože to je fikce a protože to je literatura a protože vy jste v klidu většinou někde třeba doma nebo v metru nebo někde to zrovna čtete a vlastně se do toho příběhu jenom jako ponořujete, ale není to realita. Protože například takovou realitu jako u knihy Na dostřel bych fakt nechtěla. Zažívat příběh Ani Muk je pro mě hororová noční můra, ale jako kniha to byla skvělá, ale fakt jako zažívat ne. A u těchto dvou krásek to nemusím ani rozvíjet, protože u těch se klepu ještě doteď. Otázka čtvrtá. Knihy, které vás obálkou vždy potěší. Já miluji Odeonky. Oni nemusí ani mít obálku a já je mám ráda. Ale ta nová edice Odeonu, tak ta je podle mě krásná. A trošku lituju, že to sbírám bez těch obalů, protože mě ty obálky přijdou prostě fakt, fakt krásný teďkon. Tady Olga a jedna z nejpovedenějších pro mě osobně je teďkon absolutní miláček. Já tuhle tu obálku a to šedo a ten les, který krásně jako koresponduje s tou knihou, to se mi opravdu líbí, to se podle mě povedlo. Krásné obálky, které mě vždycky tak jako barevně potěší, má i Roald Dahl. Tady od něj ukazuju horkou novinku a potom něco z klasické edice. A pro mě překrásné obálky dětských knih vychází teďkon u Piccoli. Právě jak jsem ukazovala toho Malého prince, tak je tam Louskáček a množství dalších knížek a mě ty obálky přijdou opravdu moc pěkné. Otázka pátá. Nejoblíbenější série. No, já si myslím, že to je ve videí docela vidět. Já osobně miluju Odeon. Odeon má perfektní knížky. Já se i takhle ráda barevně sbírám. A prostě Odeon, Odeon, Odeon. Co dál ještě sbírám? Jsou například dětské knihy. Potom tady můžete vidět i moji Joličku, což jsou knížky z nakladatelství Joli. A potom mám ráda i encyklopedie Univerzum, takové ty velké, tak ty si taky sbírám. A myslím si, že každý knihomol má takové to srdíčko sběratele, protože většinou sbírá právě ty knihy jakožto krásné objekty. Šestá otázka. Jaký typ knížek čtete, pokud potřebujete rozveselit? Tak za mě terapie sdílením. Já jsem prožívala po novém roce takové, řekla bych, chmurnější, smutnější období a tyhle ty knížky, ty mě dokázaly rozesmát, pobavit, odpočinula jsem si u nich. Jo, přečtete je rychle, o tom žádná. Jo, obsahují hodně málo textu, ale já se k ním pravidelně vracím a zlepšuju si na nich náladu a prostě pro mě terapie sdílením je taková jako záležitost v knihovně, kterou tam mít prostě musím, protože když mám právě nějaké chmury, tak těch jako depresivnějších knížek na zamyšlení tady mám víc, ale občas potřebuji prostě vypnout. A k tomu jsou tyhle dvě knížky úplně skvělý. Otázka sedmá. Ideální atmosféra na čtení. No tak, je to jako asi to nejlepší s čajem a knihou. Teď vám ukazuju merch nakladatelství Joli, tyhle ty krásné nové hrnečky. Ale zase na druhou stranu,
Pro mě osobně je ideální čas na čtení jako kdykoliv. Já čtu kdykoliv, kdekoliv, i kdyby to mělo být pár vět, i kdyby to měla být jenom stránka. Takže pro mě ten ideální čas je ten, když otevřu knížku. Otázka 8. Postava, která má špatně rozdané karty, ale nenechá se tím zlomit. Tak z těch nových knih je to rozhodně Violka. Hlavní hrdince Marice se stane nepříjemná věc. Při tragické nehodě umře její sestra a manžel a ona se musí postarat o malou Violku. Všechno jí to změní, změní to veškerý život, změní to veškeré plány a k tomu se jí přidává jakoby další a další klacky pod nohy. Tato kniha je tím právě jako hodně silná, je to životní příběh a právě Violka mi na tuto otázku jako perfektně sedí. Otázka 9. Postava, která začala jako záporňák, ale na konci knihy se polepší. No, na tuto otázku my jsme hodně vášnivě debatovali a upřímně k ničemu úplně konkrétnímu jsme nedospěli, ale mám tady jednu postavu, která je záporná jenom v obraze a je to podle mě jedna z knih, kterou by si měl přečíst úplně každý, protože je to skvělá klasika. Doporučuji ji nejenom jako maturantům, ale komukoliv. Navíc je v krásné edici Odeonu. A je to obraz Doriana Graye. On, ten záporňák vlastně je i není, je v tom obraze, ten obraz stárne, mění se. No tohle je úžasná kniha, kdy já si myslím, že na konci tam záchvěv toho sebepoznání a té reakce na to vlastně trošku je, ale možná ho tam vidím jenom já. V každém případě, pokud byste na tu otázku věděli odpověď, tak nám ji napište dolů do komentářů, protože vážně by nás to zajímalo. Otázka 10. Oblíbená love story. No těch je zas naopak hrozně moc u nás, ale já vybírám jednu svoji jako srdcovou a hodně oblíbenou a to je Eleanor a Park. Já mám prostě ráda ten konec, mám ráda ten vývoj, je to trošku divný, je to trošku dětský, ale mně se to opravdu moc líbilo. A Eleanor a Park je jeden z mých jako oblíbených love story příběhů, takový reálnej bych řekla. Takže za mě první, co mi padlo na mysl, byla Eleanor a Park. Tak, my moc děkujeme za zapojení. Otázky, stejně jako odkazy na knížky, máte dole pod videem. My doufáme, že vás toto povídací video bavilo a mějte se krásně. Ahoj!